Nyní se nacházíme v naší zelené mobilní laboratoři, která je věnována výuce přírodovědných a technických předmětů. Já vás tady teďka provedu a ukážu vám, že vlastně v této třídě Uh, jsme se snažili, aby uh, došlo naplnění uh, z toho ang anglického akronymu, který mi tady svítí vepředu na té interaktivní tabuli. Uh, to je to Science, Technology, Engineering a Mathematics. Uh, jedná se v podstatě o takový dneska relativně moderní trend, uh, kdy uh, se nesnažíme vyučovat uh, izolovaně jednotlivé e, přírodovědné a technické disciplíny, ale snažíme se, aby žáci získali jaksi představu, že v tom světě vědy a techniky všechno souvisí se vším. E, v první vlastně polovině téhleté e, třídy e, je vystavena ukázka přírodovědných čidel a senzorů, které měří, které slouží na, na sběr dat a jejich následnou, následnou analýzu. Vlastně vidíte zde představitele fyzikálních, chemických a biologických senzorů, které vlastně umožňují realizovat pokus s tím, že ten pokus vlastně nebo ta data z toho pokusu jsou v reálném čase studenty sledována a posléze můžou být třeba i analyzována. Jako příklad takové práce nám tady předvede studentka, která vlastně jako jednoduchý, úplně nejjednodušší, říkejme tomu pokus, nám tady vlastně bude demonstrovat, kdy vlastní silou tady pomocí ručního generátoru e, vytvoří elektrické napětí a vlastně e, v grafu může e, v reálném čase sledovat, e, jaké volty aktuálně vlastně jako pomocí toho generátorku vytváří. No a stejný princip úplně vlastně stejně vypadá měření napříč všemi přírodovědnými předměty, takže vedle fyzikálních čidel jsou v této uh, mobilní laboratoři také čidla uh, chemická a biologická, a dokonce uh, jsou tady i čidla, která se dají dobře využít pro environmentální výzkum. Uh, takže ku příkladu. Uh, tady můžeme vytáhnout třeba zástupce z těch biologických čidel, kde děti se nemusí dokonce těmi experimenty vázat ani na, na tuhletu laboratoř, ale můžou třeba vyrazit i ven a měřit koncentraci oxidu uhličitého v okolí školy anebo parametry, parametry počasí, které zrovna v okolí školy, v okolí školy vládne. Když Vlastně se teďka podíváme na druhou část té učebny, tak bychom chtěli tím ukázat, že tu, tu část science, tu část těch přírodních věc, tedy nechápeme jako, jako izolovanou od dalších aplikací. A vlastně v té druhé polovině je ukázka. Nějakých automatizačních systémů. Jsou tady ukázány žákovské práce s programováním Arduina a Microbitu. A vlastně tady je hezky vidět, že děti mohou v rámci vlastně téhle učebny pochopit, jednak, jak jsou v reálném světě data získávána, ale i jak s nimi potom můžeme pracovat v nějakým dalším programátorským, automatizačním nebo obecně inženýrským procesu. Tak to, co jste tady viděli, je samozřejmě jenom malinká ochutnávka toho všeho, co můžete v téhle té učebně realizovat. Snažili jsme se vám jenom v rychlosti nastínit, jaké jsou možnosti této mobilní učebny, ale to, vlastně, co se tady bude odehrávat, tak to už nakonec bude záležet na místních učitelích a na jejich šikovných studentech a žácích. Takže děkuji.